Milý Ježíšku, tečka. Letos bych chtěl pod stromečkem najít závodní Subaru, tečka. VRX STI, vykřičník. Ale protože oba dva moc dobře víme, že auto je velká věc, tak mi ho můžeš nechat na zahradě, tečka. PS, letos jsem byl fakt hodnej a daňový přiznání jsem udělal už v únoru, tečka. Ho, ho, ho! Hele, ty máš veterána, co? Proč se mě na to ptáš? Jen tak, ptám se, máš veterána? Jo, mám veterána. Proč se mě na to ptáš? Víš, jak jsi teď nemusel každý dva roky jezdit na technickou? Hele, všimnul jsem si. No tak jsme vymysleli novou věc. Budeš každý dva roky jezdit na technickou. A můžeš mi prozradit proč? No, kvůli bezpečnosti přece, ne? Jo, kvůli bezpečnosti. A kolikže bylo nehod způsobených špatným technickým stavem veteránu? Nevím, nula. Takže technický stav veteránu není problém. Ne, ne, technický stav veteránu není problém. Proč? No já nevím, třeba aby ta změna dávala smysl? Hele, neser. A za dva roky na technický. Herr Olaf, máme problém. Jaký problém, herr Karl? Jaký problém? Malinký. Pamatuješ si, jak jsme vzali 60 miliard eur a poslali je na ekonomický fond? Tak se teď ukázalo, že to je protizákonný a my těch 60 miliard někde potřebujeme najít. Jo. Karl, to není problém. To je problém! To nebude tak horký. Víš, jak jsou ty zbyteční lidi pro společnost? Nevím, herr Karl, kdo je zbytečný? Zemědělci přece. No, tak se ukázalo, že zemědělci tankujou naftu a mají na tom nějakou slevu. A když tu slevu vezmeme, tak na tom uděláme 25 miliard eur a to už je docela dobrý začátek, ne? Co by nám mohli udělat? Teď mají jenom traktory. Co by nám mohli udělat? Teď mají jenom traktory. Jsme subaristi. Jasně, že nemáme v nauši žádný prachy, protože všechno ostatní šlo za ty motory. Jsme subaristi. Jasně, že máme doma jako těžítko kus našeho starého motoru. Jsme subaristi. Jasně, že máme doma malej model závodního Subaru. Jsme subaristi. Jasně, že se těšíme na zimu, akorát, že z jiného důvodu než ty. Jsme subaristi. Všichni. Na sebe za volantem máváme. Jsme subaristi. Jasně, že vejpujeme. Jsme subaristi. Náš nejoblíbenější sport je rally. Jsou věci, které se vám na silnici občas stanou. Občas se nám stanou takovýhle blbci. Naštěstí. Na to je Octavia 1.9 TDI připravená. Protože to má tak trošku... No. Jsou věci, které jsou v dnešní době nepříjemné. Ale Octavia v 1.9 TDI je něco, co dokáže vyřešit i vaše nejtajnější problémy. Hezký Mustang. V8, co? Ne, V6. Takovou mrtku bych jsem si nikdy nekoupil. Hej, zavíráme. Teď jsme vás dostali. Jak jako dostali? Teď jsem ti teď řekl, že zavíráme. Jsem přilepenej a protestujem. Jedeme domů. Zavíráme. Jak jako zavíráte? My tady protestujem. To jako nemůžeš jít domů. Jako dobrá myšlenka. Jenom to nepočítá s jednou důležitou věcí. Že mě to nezajímá. A jdu domů. Jak jako jdeš domů? My tady protestujem. Zavíráme. Jenom skočíme vypnout topení a zasnout. Jak jako zhasnout a vypnout topení? A proč bychom tady prosím vás topili přes noc? Hele, a kam máme jako chodit na záchod? Hele, našel jsem vám na to kýbl, ale deky vám nosit nebudu. Jo, a možná se budete muset tulit. V noci je tady Klára. Jako do tohle toho kýble? To myslíš vážně? Co si myslíš, že jsme? Na to vám nebudu odpovídat. Ale teď už jdu domů. Tak dobrou, a užijte si to. Hele, šéfe. Víte, že když tam uděláme ten ostrůvek, tak tam nebude místo na silnici? Jak jako není místo?
No, jakože ten pruh prostě skončí obrubníkem, tam to místo prostě není. No hele, tady mám napsaný, že je dotace na ostrůvek. A v silnici, o tý tady nikdo nepíše. Rozkaz zněl jasně. A teraz přicházíme takzvanému ostrovčeku. Ideme po hlavej, nové značenie, tu nové... A tuto někde by nám mala cesta údajně končit. Hej? Toto si nevím představit, který kokot toto schválil. Chci si změnit pohlaví. Změnit pohlaví, říkáš? Žádný problém. Dva formuláříky vyplníš a zítra máš svoje nový pohlaví. Jsme přece moderní stát a jdeme lidem naproti. Tak to je hustý. Jsem upřímně nečekal, že by mohlo být takhle jednoduchý. A mám ještě jednu malinkatou prosbičku. Povídej, příteli, tady není nic problémem. Úplná drobnost, fakt. 2 minutky víc vám to nezabere. Helejte, mám auto a na ten stejný model auta se dělaly ještě 1 kola. A já jsem si ty kola koupil. Myslíte si, že bychom je mohli rovnou zapsat do velkého techničáku? No tak to ses asi posral! Tak jsem podlech a konečně jsem si koupil elektroauto. Tak konečně ušetřím. To je skvělý. Hele, víš, jak když tankuješ, tak z toho platíš daně. No tak nám došlo, že ty s tím elektromobilem úplně daně neplatíš. Počkej, jak jako neplatím daně? No a my ty daně chcem. Počkej, vy jste mi říkali, že elektromobil je fakt super. Já jsem si ho koupil s tím, že ušetřím. Jsme se rozhodli, že nám budeš platit daně za ujetej kilometr. Jak jako, že budu platit další daně? Ale nám je jedno, kde jsi to nabil. Ty nám za kilometr dáš korunu. Počkej. Jako korunu za 1 ujetej kilometr. Na konci roku nám to nahlásíš, no a zaplatíš. A víš co? Já si jdu koupit ovci v 1.9. Hele šéfe, tak konečně nám dorazil to těsení pod hlavu na ty RSový fokuse. Oh, konečně, super. Tak to tam namontujte, ať můžeme všichni domů. Hele a proč si tady píše Mustang 2,3 litru EcoBoost? Asi protože ty motory jsou stejný a bude to pasovat na oba? Bude to pasovat, ne? No bude to tam pasovat, ty motory jsou skoro stejný. Tak asi to znamená, že to pasuje na oboje. Ale ty říkáš, že to tam bude pasovat. Já ti věřím. Hoďte to tam. Co nejhoršího by se mohlo stát? Že jo? Co nejhoršího by se mohlo stát? Tak my to tam jdeme šoupnout, je pátek a my chceme domů. Co nejhoršího by se mohlo stát? Tak co, holky? Chcete zažít jízdu, kterou jste ještě nezažili? Felicie, auto neomezených možností. Jsem Petr a mám rád ekologii. S čím začneme? Půjdeme sázet stromky? Ne. Tak půjdeme sbírat bordel do lesa? To taky ne. Tak půjdeme čistit řeky? Ne. Taky ne. Tak budeme participovat na tom, jak vymyslet uhlíkově neutrální palivo. Ne. Budeme učit děti, jak recyklovat. Taky ne. Budeme bojovat proti fabrikám, který vypouštějí bordel do řek. Ne. Hele, a co teda budeme dělat? Jsem rád, že se ptáš. Budeme. Polej. 100 let starý obraz! Ale kde máš tu M3? 2 týdny jsem tě neviděl, že by si stál v garážích. Neříkej mi, že jsi prodal. Prodal jsem ji. A to jsi si jako místo toho nekoupil nic jinýho? Jestliže koupil, hele, zrychlení z 0 na 100 pod 4 vteřiny. Fakt super. Jenom to nemůžu parkovat v garážích. Počkej, jak nemůžeš stát v garáži, ti to zakázala máma nebo co? Ne, jenom je to elektromobil a ten tam parkovat nemůžu. Počkej, takže ty jsi koupil byt, k tomu jsi za půl míče koupil parkovací stání v garáži. A teď tam nebudeš stát? A kde máš teda to nový auto? Hele, když se koukneš takhle z okna, tam jako po ulici, vidíš? Hele, asi nevidím, teď tam něco dělají hasiči. Tak hned vedle těch hasičských aut. No, jo? Jo. Tak
to auto, co hoří. Hele ty vole, ale jezdit po té silnici je fakt pakárna. To dává smysl. Oni ty silnice jako nejsou úplně bezpeční, jezdí tam kamiony. Ale tak, kde bys to chtěl teda dělat? Kde bys si chtěl jezdit na tom kole, když je na silnici? No já nevím, šlo by třeba jezdit po chodníku? Jasně, že tam jsou chodci, ale když tam uděláš pruh navíc, tak tam můžeme jezdit my, ne? No, tak předěláme chodníky, to nebude nic stát, že jo. Chodníků za stolik není, tak my tam uděláme další pruh a budete tam jezdit. Budete tam jezdit, že jo. Jakože na těch chodnících uděláme cyklostezku. Budete na tom jezdit. Hele, a víš co? Já po té cyklostezce vlastně jezdit nechci. Tak já jdu na silnici a vy si s těma cyklostezkama dělejte, co chcete, mě to je jedno. My jsme vám postavili cyklostezky. Abyste pak řekli, že budete jezdit na silnici. Dělá! Hele, ty umíš s tou kamerou, co? Jo, jo, jasně, že umím. Hele, a myslíš, že by si mohl natočit tak od startu? Prostě si vlezeš za auto, dáme launch control a já vyletím. Jo? OK, jo. Hele, není problém, tak jdem na to? Super, tak díky. Proč se koukáš dozadu? Proč se koukáš dozadu? Proč máš zpátečku? Ha, to máš za to, že jí pícháš mámu, vole. Co děláš? Teď nic nedělám. Nedělej to. Nic nedělám. Ani na to nemysl. Super zprávy, šéfe! No, jaký dobrý zprávy. No, víte, jak jsme měli u Kajanu problém, že nám kradli světla? No, všiml jsem si, že to je docela problém. No, tak to jsme konečně vyřešili. A jak jste to vyřešili, jestli se můžu zeptat? No, prostě jsme tam ty světla předělali tak, ať nejdu vyndat. Tak to zní slibně, že jo? 2 hours later. Herr Karl, ale tohle je fakt průser. Já vím, ale no stress, šéfe. No stress. Jak no stress? No, protože i tohle se nám povedlo vyřešit. A jak jste to vyřešili tentokrát? No, máme tyhle zlobivý holky. Co to je? No, mini.